Takhle. Takhle, jak hodnotíš teda celkový výkon týmu? No tak prostor ke zlepšení tam pořád je. Kluci bojovali, snažili se, ale pořád mi tam chybí nějaká přesná nahrávka, zrychlení hry z jednoho doteku, přečíslit v obranu nějaký překvapení. Dobrý, co se ti na hřišti líbilo, nelíbilo? Nelíbilo. Tak celkově zápas měl náboj, derby, emoce k tomu byly, takže to se mi hodně líbilo. Rozhodčí, no, měl to těžký, některé výroky rozhodčího, no, byly. S těma jsem moc nesouhlasil, ale dobrý. Jasný. Jaký byly podle tebe klíčové momenty zápasu, kde se to lámalo? Tak jasně, klíčový moment byl, když jsme vlítli do druhého poločasu, že jsme hned střídající hráč Pepa Bayer, tak dal hned z kraje gola, takže to nám hodně pomohlo. A samozřejmě náš brankář David Plevka, ten nějaký tři tutovky asi teďko ke konci chytil. No. Plus jeden přímák krásnej, takže... Takže celkově spokojenost s výkonem i výsledkem. Tři body, takže maximální spokojenost. Nezvaný. Tak jo, díky. Díky.